Ahoj, děti! Strana nadepsaná P, prázdný čtverec, je zakončena čtvrtým cvičením. Tento typ cvičení už zvládáte zcela samostatně. Takže prosím, jak budete postupovat? Přečíst zadání, přerušit video, vybarvit, nepřetahovat. Ano, pořešení, až to uděláte, opět zapnete video. No a svá řešení si porovnáme. Tak držím vám palce a jdete do práce. hotovo. Teď já. Zadání. Vybarvy políčko s písmenem P zeleně, s písmenem S červeně, s písmenem O modře a s písmenem A žlutě. Tak jdeme na to zelená barva, políčko s písmenem P, takže tady, tady a ještě tady. A když už tu zelenou barvu mám v ruce, tak půjdu i na druhý obrázek. Kolik P tady mám vidět? Já vidím jedno, tadyhle vidím ležatý další. Tohle padá na praporek, tohle si tady taky lehá a tohle taky. Já jich mám pět, vy? Dobrý? Souhlas? Tak fajn. Pojďme na S. Červená. Takže tady už se mě něco rýsuje. A když tady. No, zobák, hele, to bude možná papoušek, uvidíme. No a s, tady. Hele, tak tady to menší. Tady je větší. Ještě něco mám vidět? A kde? Víc prav. Jo, ty mě to ukazuješ prstem, jo, tak já už to vidím. Tak. Tři. Mhm. Jdeme na o. Tak, jedno políčko je tady jenom s O. A papoušek se nám krásně vybarvil. No a teďka tady v prostředku mezi písmeny ještě jedno malinký O je tady. A tady je velikánský. A snad jsem nic nepřehlédl. No a končím žlutým, žlutými políčky s A. No tak to je tady ten zbytek takhle dokola. Tak, fajn. Máme papouška se žlutým pozadím, no a A je tady vůbec vpravo. Říkáte, že jedno, a já ho nevidím. Kde? Jo, tady na pravé straně nahoře. Dobře, fajn. A nevybarvené mě tady zůstalo E, jedno a ještě L. Tak pojďme to porovnat to řešení, jestli to máme správně, tak papoušek se nám povedl ještě, no tak to já to ukážu takhle spíš, tak papouška máme, dobře, a teďka takhle ukážu, dobře, tak, dobrý, op, aha, i to jedno, a teďka co nám tady zbylo, 1, 2, 3, 4, l, Jo a E. No, takže já si myslím, že když jsme to takhle porovnali a máme správné řešení, že si ještě můžete vybrat svobodně dvě další pastelky a jednou pastelkou ještě dovybarvit L a druhou pastelkou E. Fajn, máme celou stranu za sebou a úspěšně jste borci.